Neobloze jasno ve vzpomínky, ve chvíli, co nechápe, co slova v hovoru znamenají. Přemýšlíš nad tím celou noc, nedá ti to spát, ale stejně si to poskládáš. Jak chceš a výsledek je ti úplně jedno, hlavně, že všichni uvěří všemu, co řekneš. Zavolal mi na číslo, končím s tebou pod vlivem alkoholu, nečeká na vysvětlení, musím žalovat, on mi ublížil a všichni to ve mrzí začala, že sebe dělat chuděnkou a všichni jí to uvěří. Nikomu nedojde, že je to celý her, však to jednou pochopíte, až vám někdo vezme člověka, co vám do života dal smysl. Stejně po vás půjdou všichni, protože ona řekla jediný, co zatím stojí, že ublížíš sama sobě, jelikož ona ti řekne. Zavolal mi na číslo, končím s tebou pod vlivem alkoholu, nečeká na vysvětlení, musí všem žalovat, on mi ublížil a všichni to ve mrzí začala, že sebe dělat chudinku a všichni to uvěří. Tohle je dnešní život, holky si o sobě myslí moc. Stejně budou vám jen ubližovat, říkat vám, jak za všechno můžete vy. Ale lidi, co tyhle ženy znají, už to dávno vzdali. Oni si na to jednou přijdou sami, stejně budou ubližovat dál. Jelikož jak hausa, taková péra. Jaká matka, taková dcera. Zavolal mi na číslo, končím s tebou pod vlivem